dobré. Můžeme, kde tě můžeme hledat zase. Můžeme, kde tě můžeme hledat. Zase jdám. I když byli jsme na cihelně v Opočně, nebo kde to bylo? Můžeš. Alášky největší, Aláš Akbar, jedem! Ale správku prostě, ty to No a ty jsi vlastně Vítek, jasně. Je, první mrtvola. Ukaž se nám. Yes!